Aha. A se to povedlo, no nic tak mě. Tak čau, Izu. No, ty se nepředstavíš, že? Že? Takže čau lidi, já jsem Kraftík a já vás vítám u dalšího dílu ze serveru Minecraft s námi, že ano? A od minula se to toho docela dost změnilo. To klidně teďka ukážu. No, jinak, změnilo se to, že když dám F3, tak mám více FPSek. Protože mám ten Optifine. To je jedna věc. No. No. Jinak nás vytrolili. Zase. Už zase, jseš nějak furt, ne? Co je? Jo. Já vím. O, teďka mám dobrý pickex, akorát mi tam chybí unbreaking, no to nevadí. No. No jasné, tak. Jo, jo. No, takže tady tuhle jo, já vím. Jo, takže ne tvoje telefonní číslo. No. Jo, já mám tady vůbec tady jinak od minula se zmínilo to, že mě vzali do klanu, takže, no. Konečně to opravené. Takže. Cože, za co? No, to je ono. Čtyři minuty, 15. Ne, tak jako budeš to mít na mojem tom, že? Tak... to je Vápnový domov, že? Ne. Jakože, tak si tam zatím se nic nestavíš, ale si tam to postavit nějaký větší, rozměrnější barák, taky zámeček. Spolu, že by si měl takový zámeček. Kamo, tak jsem tam rozhodnej home, jakože tam, jestli tam ještě nemáš home, a dáme pár tady dolů.
Jo, počkej, tak. Ježiši, mi se to nějak seká, ale já nevím proč, prostě. Já můžu dát F3. No, myslím, že mám menší FPSka, ale dobrý. Na 4 jsme měli vánoční stromeček. Měli. Jinak teďka, teďka jakože přes moc vycházet videa nebudou, protože se budu pokoušet přetáčet. Budu se pokoušet, takže abych přes Vánoce teď už vážně točit nebudu. Budu jenom vydávat. Máme, ale prostě řeknu to takhle, Vánoce jsou jenom jednou v roce, takže. Jo, jasné, to jo, na to si ještě stáhnu texture pack a všechno, ale problém je, že já doufám, že už vyjde brzo Bucket 1.8, protože až. No jo, jenže 1.7 už je ohrana. Tak to. Tak. No taky to trvalo až do Vánoc. Už je ten warp tam dole. Nový domov. Jo, jasné, ale tak jako ten film bude vycházet převážně o Vánocích. No, tak my... Já bych nevydával to... No a jinak já budu těžit, pokusím se. Jinak 10 minut budeme těžit, 10 minut budeme stavět, pokoušet se stavět. Protože já neumím stavět. Skoro. No, takže 8 minut. No, takže já teďka... Jo, ještě 2 minuty. 2 minuty natačím a pak budu... Pak bude druhý part, který bude stavěcí. Ale ten vyjde později. Protože já nechci ty party vydávat, tak já budu vydávat tak 2 videa týdně. No, pokusím se... To sakra. No, já jsem na ten na druhý part minulého dílu jsem si jednu miniaturu dal z internetu, ale to se mi nelíbí moc. To jo, ještě 10 sekund. Nebo tak nějak. No, tenhle díl vyjde stejně až tak příští týden, takže. No, tak jako... No jo, tak se uvidíme u dalšího partu, který vyjde o týden.